obklady, dlažby, stavební chemii, vše pro koupelny i podlahy dodáváme našim zákazníkům do prodejen nebo přímo na stavby už více než 30 let. Teď nově zboží distribuujeme z našeho vlastního nového logistického skladu. Podzim 2023 je pro nás velkým krokem vpřed. Přestěhovali jsme skladové prostory do Ostravy Hrabové a vytvořili nové logistické centrum v souladu se současnými standardy i trendy. V první fázi jsme vytvořili 15 000 skladovacích pozic pro rychlou a bezchybnou expedici, která zajistí, aby zboží bylo co nejrychleji a nejefektivněji u vás. Zdravíme vás z našeho nového logistického centra a těšíme se na další dodávky zboží právě k vám. Koupelny Jas. Koupelny pro každého.